Po otlučení staré omítky zjistíme, že nerovnost zdi jednotlivých cihel je taková, že jednoduše nelze použít standardně prodávané omítníky, nebo tím nedocílíme vyrovnání větších ploch stěn. Jak sami vidíte, nerovnost je řádově několika centimetrů. V případě nerovných zdí je potřeba přistoupit k časově náročné a zdlouhavé standardně používané metodě vyrovnání stěn za pomocí hřebíkové sítě srovnané do roviny pomocí provázků, kdy se následně na hřebíkách vytvoří pomocí malty terče, které se po zaschnutí spojí opět maltou ve srovnávací pásky, podle kterých se nahozená omítka strhává. Tento systém je časově i manuálně velmi náročný. Musíte si uvědomit, že nejdříve musíme nechat zaschnout terče. Následně druhý den musíme počkat, než zaschnou strhávací pásky. To je další den a pak teprve se můžeme pustit do samotného omítání stěny. Pokud máte na omítání vyhrazený celý víkend, prakticky to znamená, že začnete omítat až v neděli, což je velmi frustrující. Chcete-li dosáhnout perfektní roviny na vámi omítané zdi, ať už staré či nově postavené, a to v čase nesrovnatelně kratším, chtěl bych vám představit nový omítníkový systém, který si můžete pořídit. Tento systém se skládá ze 3 dvoumetrových lišt neboli omítníků a 3 půlmetrových lišt, které jsou nastavitelné, díky kterým můžete vytvořit požadovanou rovinu na jakkoliv křivé zdi. Pokud se chystáte obkládat koupelnu nebo případně instalovat kuchyňskou linku, budete potřebovat pravý úhel, protože pokud vám to nebude sedět, budete to muset dohánět různýma lištama a to už není moc hezký. Tento systém vám to umožní udělat přesně a rychle v relativně krátkém čase. Použití tohoto omítníkového systému je velmi snadné. Každá z lišt je opatřena nahoře i dole zámkovým otvorem, díky nímž se lišta zavěsí na závěsné šrouby upevněné do zdi. Lištu přiložíme ke zdi a v horním zámkovém otvoru označíme místo pro upevnění závěsného šroubu. Dále vyvrtáme do cihly otvor a do něho akušroubovákem upevníme vrut opatřený vyrovnávací matkou. Pro snadnější zašroubování bych před použitím doporučil namočit šrouby v oleji. Hmoždinky ty nepoužíváme, protože ty akorát zvyšují nepřesnost rozteči šroubů a omítník by se nám vůbec nemuselo podařit instalovat. A zrovna tak postupujeme i u spodního otvoru. Nyní už máme připraveny oba závěsné body a omítník na ně zavěsíme. Stejně tak postupujeme i u dalších omítníků. Tímto způsobem jsme schopni během chvíle upevnit omítací lišty, které pak už jen za pomocí křížového šroubováku, přitahováním nebo povolováním jednotlivých stavitelných šroubů nastavíme do požadované roviny. Vzájemné vyrovnání omítníků docílíme napnutým provázkem anebo dostatečně dlouhou rovnou latí. Vytvoření požadované roviny ještě zabráníme případnému prohnutí omítníku upevněním prostředního šroubu. Dotažením vyrovnávacích matek celý omítníkový systém zafixujeme. Jak sami vidíte, během chvíle jsme schopni vyrovnat plochu přibližně 10 metrů čtverečních, a to bez toho, aniž byste byli profesionálové nebo měli nějaké zkušenosti s omítáním. Tento systém je vhodný nejenom na staré nerovné stěny, ale lze jej použít i na nové, cihlové nebo kamenné stěny. Tak jak už jsme si řekli, tímto systémem dokážeme vytvořit i dokonalý pravý úhel. Teď se podíváme, jak na to. Na druhé stěně jednoduše vymezíme kolmou plochu pomocí dalších omítníků a šroubovákem tuto plochu nastavíme do pravého úhlu k druhé ploše za pomoci úhelnice. Pokud chceme docílit vyrovnání větších ploch, například při omítání venkovních zdí, je systém opatřen nástavci, kdy na omítací lištu nasadíme další lištu a tak můžeme vyrovnat v podstatě jakkoliv velkou plochu. Tento systém můžeme použít opakovaně, na rozdíl od standardních plechových omítníků, které zůstanou pod omítkou a takzvaně se ztrácí. Po omítnutí lišty jednoduše vyjmeme, omijeme nebo utřeme a můžeme je znovu použít. Pokud bych měl na závěr shrnout výhody tohoto omítníkového systému, práce s ním je velmi jednoduchá, přesná a rychlá. Poradí si s ním jak profesionál, tak i šikovný kutil.
Navíc vám zásadně zkrátí dvoudenní dobu na přípravu před samotným uvítáním.